Alice Bendová na návštěvě u známého kreslíře Petra Urbana. Vyrážím. Halo, halo, ahoj. Já mám šílený moudra. A hlavu musíš mít rovně a koukat, kam jedeš. Tady mám pro tebe takový obrázek. Ne, venku je. To já proti větru. Tak, tak. U tebe nebo u mě. Dnes ve 21.20 na TV Barrandov.